Krásný den, milí diváci. Vítám vás u dalšího dílu seriálu s Vláďou Vitáskem. Ahoj. Ahoj, také zdravím úžasnou internetovou televizi a případné diváky. Dneska se podíváme na byliny a plody, které sbíráme v září. Co máš pro nás přichystáno, Vláďo? No, moc jsem toho nenazbíral, venku prší, ale něco tam mám. Takže začínáme. Takže. V září začínají dozrávat plody hlohu. Hloh je strom nebo keř, který má léčivé květy, listy a na podzim dozrávají plody. Tyto plody jsou velmi léčivé při problémech se srdíčkem a vysokém krevním tlaku. Užívají se ve formě dobrý, ve formě prášku, odvaru nebo lihové tinktury a dají se i jíst. Mám s nimi zkušenost, stalo se mi na bylinkovém kurzu ve Starém Hrozenkově, kdy jsme měli mít vycházku do Žitkové a teďka, jak všude probíhá to nesmyslné sečení a šmirglování trávy, tak jsem měl obavu, jestli nějaké léčivky tam uvidíme, tak já netrénovaný po ránu jsem se rozběhl do prudkého kopce a za chvíli jsem byl zadýchaný, srdíčko mě bušilo. Teď jsem se ohlédl na stranu a tam přímo zazářil na mě plod hlohu. Se přímo usmíval, já tak nedůvěřivě jsem se podíval, říkám, no tak vyzkoušíme, asi to nebude chuťově nic moc, nicméně chudně překvapivá, byla taková celkem přijatelná a srdíčko se uklidnilo, dech se uklidnil a organismus se dostal do normálu. Takže teďka doporučuji lidem, kteří prostě se zadýchávají nebo mají problémy se srdcem, vysokým krevním tlakem, že mohou plody hlohu jíst po celou dobu, než prostě ty plody opadají. I třeba v říjnu, v listopadu. Je to úžasné osvěžení a tonikum na srdíčko a vysoký krevní tlak. Tak. A z dalších, na který bychom neměli zapomínat, jsou plody šípků. Plody šípků, jsou tam velké diskuze, jaká je nejlepší příprava čaje, jestli nálev, odvar, nebo prostě macerát zastudená. Já prostě preferuji, že ten šípek je úžasný, že se může ten čaj klidně povařit. Kdysi jsme to dělávali i doma, prostě uvařil se šípkový čaj, který jsme popíjeli na podporu imunity. Ten šípek neobsahuje jenom vitamin C, obsahuje Bčko, různé flavonoidy a spoustu prostě minerálních látek, takže ten čaj byl osvěžující a byla to prevence před nachlazením a při nachlazení. A ještě léčivější byl čaj takzvaný druhák, druhý den se šípky znovu povařili. Kdo by chtěl získat maximum C-čka, tak je dobrý ten šípek po usušení rozdrtit, dát do studené vody a potom přes filtrační papír předsedit, tak získáme maximum vitaminu C a ten nápoj je sladkokyselý. Nicméně šípky nejsou léčivé pouze ve formě čaje, ale tady ta horní slupka obsahuje galaktolipid a ten galaktolipid pomáhá na regeneraci kostí, šlach, vazu,
Takže to vlastně náhrada za nějaký ty GAD ringy a GS kondro a podobně. Je dobrý tu slupku bez té dužniny ve formě prášku zkombinovat s práškem sezamu a máku a přidat do jogurtu. Získáme takový úžasný, vynikající přípravek. Jinak, aby to nebylo málo, tak u šipku jsou léčivé i ty semínka uvnitř. Ty semínka musíme zbavit chloupků a podrcená semínka a nebo vylisovaný olej z nich má nejvíce vitaminu E. A z těch růží, která má nejvíc toho Ečka, je na jaře bíle kvetoucí růže bedrníkolistá, která má šipky podlouhlé a trošku do černa. Zde máme další krásnou rostlinu. Ona je jedovatá, je to strom nebo keř, je to zimoles obecný a prášek tady z těch plodů po usušení jsou vynikající repelent, odpuzovač a zabíječ živočišné škůdců, jako jsou vši, blechy a různí paraziti, používat pouze zevně. Vnitřně ty plody jsou jedovaté, jsou možná vhodné pouze pro ptáčky. Podzim je čas k sklizně plodů. Začínají dozrávat plody ořechů. Toto je ořešák vlašský neboli královský. Jadérka uvnitř v kombinaci s medem jsou úžasné antidepresivum při psychických problémech. Nicméně můžeme z toho ořešáku použít i listy, které mají protiplísňový účinek. Skořápky z ořechu, když se povaří, tak pomáhají při nachlazení. Nicméně nemusíme vyhazovat i ty vnitřní přepážky, to, co když loupeme ty ořechy, tak nám to praská pod rukama. Oni pomáhají ve formě lihové tinktury, pomáhají na podporu srdíčka a mozkové činnosti. Nicméně je podobný ještě, nemám teda plod, on má jiné listy, ořešák černý a z toho ořešáku černého, tady z těch plodů, oni příjemně voní, se vyrábí lihová tinktura na podporu imunity, na streptokoky, stafilokoky, rotaviry. Je to jeden z nejlepších léčivých prostředků na imunitu a ořešák černý se dají použít i listy proti plísním a střevním parazitům. Jinak ten ořešák černý roste na vlhkých místech a v minulosti se sázel, že se používal jako podnož na očkování ořešáku vlašského. Další léčivka, která je úžasná a jedna z nejlepších na alergie, játra, ekzémy, je dvojzubec trojdílný. Ten dvojzubec trojdílný je vynikající léčivka, která pomáhá na játra, potom na atopický ekzém, dokáže dokonce vyléčit i lupénku a velice podporuje imunitu.
Je to jeden z nejlepších čajů, kterého si cení na východě, běloruské, ukrajinské a ruské lékařství. A tam se dokonce čaj prodává lisovaný, podobně jako černý čaj, pod názvem Čereda Razleznaja. Takže užití ve formě odvaru na koupele při atopickém ekzému, i vnitřně pít, anebo ve formě mastiček. Z dalších léčivek bych neměl zapomenout na plody černého bezu. Plody černého bezu zasírová jsou pro člověka nestravitelné a mohou způsobit zažívací problémy, proto je nutný šťáva z těchto plodů černého bezu povařit a potom už ta šťáva není dráždivá na žaludek a na střeva a v kombinaci s alkoholem, jak se z toho vyrábělo různý ty likér, je úžasná na neuralgie trojklaného nervu, na různé bolesti a ve formě povidel pomáhají při problémech s lymfou. Další léčivka, kde dozrávají plody, je to pámelník bílý, je to keř, který pochází ze Severní Ameriky, v naší přírodě splaňuje. Je to rostlina, o které se tvrdí, že je jedovatá, což není pravda, je to pouze silně působící rostlina. Užívají se plody při zánětu ledvin a ledvinových kamenech, ale ty plody se musí užívat opatrně, jedna kulička denně, ne více. A ty plody se nachází i celou zimu, pokud je ptáci nezezobnou. Zde máme léčivku, která upadla v zapomnění. Je to šišák vroubkovaný, který roste podél vodních toků, u rybníků, v mokřadech. Tady ten šišák vroubkovaný má podobné léčivé účinky jako často pěstovaný na zahrádkách šišák stranokvětý. Užívá se kvetoucí nať ve formě nálevu nebo lihové tinktury a pomáhá při psychických depresích a částečně i na žaludek. Je to bylinka, na kterou se neprávem zapomnělo. Další léčivka, která roste velmi hojně v lužních lesích a na plotech zahrádek a pěstuje se, je to chmel otáčivý. Chmel otáčivý má léčivé tady ty samičí šištice, které pomáhají při problémech se zažíváním, proto se z něho vyrábí i pivo. Jinak mladé výhonky chmele nahrazují chřest a jinak šištice tohoto chmelu pomáhají při nespavosti, tam, kde nezabírá kozlík lékařský a jiné byliny. On vlastně krásně uspí i tou vůni, když tomu přivoníme, tak je to úplně krásně uklidňující. A je to fitoestrogen pro ženy, takže pro muže to až tak moc vhodné není, jako užívat ve větším množství, že může utlumit sexuální pud.
další léčivka, která roste hojně ve vlhkých lesích, mokřadech, u potoků. Je to rdesno-peprník. Rdesno-peprník, když ochutnáme list, tak velmi chutná jak pepř, takže pepř nahrazuje. Nicméně pepř je velice léčivý na žaludek, ale při přemíře škodí ledvinám, kdežto rdesno-peprník ledvinám neškodí, on naopak na ně působí neutrálně a navíc pomáhá při horečkách, při revmatismu i ve formě náplastí. Jinak podobné rdesna, které kvetou do červena nebo do bíla, tak je to, co kvete výrazně červeně, rdesno červivec a další je rdesno blešník a tady ty další rdesna pomáhají při zánětu ledvin. Nyní je období podzimu, kdy začíná pomalu se blížit na chlazení, tak zde je jedna pěstovaná léčivka, která je vynikající a je to klasnatka brvitá. Ona vlastně v naší přírodě neroste, ale vyskytuje se běžně v botanických zahradách a je příjemně vonící. Dá se použít i jako koření při problémech se žaludkem. Jinak další účinky má při bolestech svalů. Nemusí to být pouze revmatického původu nebo nedostatek hořčíku. Jinak klasnatka brvitá, její listy se mě osvědčily při léčbě nachlazení. V minulém roce ke mně jezdili lidé z okolí, kteří měli covid nebo chřipku a ve formě lihové tinktury se velmi rychle uzdravili. Takže bych řekl, že to je bylinka jedna z nejsilnějším působením antivirovým a když je to jednoletka, když ji máme na zahrádce, tak se běžně vysemenuje, takže to de facto jak kdyby trválka. Je velice skromná, dá se pěstovat i v květináčích, nepotřebujeme vyloženě na to záhon, takže vhodná pro balkóny i jako pokojovka. Další léčivka, která je vynikající, dám trošku blíž, to je malá rostlinka, velká, už jsem sklidil, je to schizonepeta jemnolistá. Je to léčivka, také jednoletka, která zatím není příliš běžná na zahrádkách. Je to léčivka tradiční čínské medicíny, a taky velmi účinná při problémech se žaludkem, vysoký krevní tlak a potom pomáhá na chřipku, angínu a na covid. Jediné zahradnictví, kde se dá koupit, je zahradnictví Kubelovy, Vítiněves, kde místní zahradník to množí, vozí na bylinkové kurzy a prodává. A když už máme na zahrádce, tak vlastně se sama vysemení a je úžasná na podporu imunity. Jinak šťáva této bylinky obsahuje pulegon, což je vynikající repelent, když vymačkáme z toho šťávu na ochranu před klíšťaty a různými
parazity nebo blechami, vší, odpudí to téměř vše. Je to podobný repelent, podobně jako naše, v naší přírodě vzácná máta polej. Tím bych zakončil ukázku těchto léčivých bylinek, které jsem nazbíral v září. V naší přírodě znovu kvete tužebník jilmový, jako by tušil, to je bylina, kterou jsme měli v červnu. Potom se dá použít i lichořeřišnice, jejich listy jsme také probírali, takže některé ty bylinky ještě neodešly a rostou stále, co jsme viděli v minulých dílech. Vláďo, ještě mě napadlo, jak jsi mluvil o tom chmelu, že má chmel vliv na sexualitu. Jakou má pivo vliv na sexualitu? Pivo je velmi vhodné jako nápoj pro ženy, které obsahuje chmel, nicméně pro muže, za to možná budu kamenován, moc vhodné není, poněvadž přemíra piva utlumuje sexualitu u mužů. Dokonce jim narostou i ženské proporce, což jsem viděl, větší břicho, prsa a podobně. Pro muže je nejvhodnější nápoj a nejzdravější červené víno. A proč červené víno? Červené víno vlastně podporuje krvetvorbu, revestravol, prospívá v malém množství jako omlazující, regenerační nápoj a u mužů riziko vyššího krevního tlaku je vyšší než u žen. Děkujeme. Ty jsi říkal, že už jsi bylinky vyčerpal. Máš pro nás přichystané ještě nějaké plody? Určitě. Zde je jablko. Jablka dozrávají, jsou velmi léčivý prostředek, nejenom pochutina. A ty jablka, konzumace jablek pomáhají při revmatismu, že vyčistí organismus od usazené kyseliny močové. Dále pomáhají při metabolismu tuků, takže taková jablka s černým chlebem velice dietní. Dále z těch jablek je vynikající jablečný ocet, což je elixír, ideální nápoj, jablečný ocet, který si vyrobíme ze slupek kvašením, že ten nápoj pomáhá, když se dá jedna čajová lžička jablečného octu a jedna lžička medu do vody, rozmíchá se to a vypije se to nalačno, tak to snižuje obsah cholesterolu, potom to upravuje pH organismu, když je pH nižší nebo vyšší, tak se to vyrovnává na sedmičku, jinak bychom měli těm jablkám dávat přednost jablka, které jsou přírodního původu, ne nějaká přešlechtěná nebo geneticky upravená, proto se traduje, že nejlepší jablko, nejléčivější je Ontario, který byl uváděn jako náhodný semenáč nalezený v Kanadě. Já se domnívám, že to náhoda nebyla, že matička země nám dává vždy to nejlepší a jsou to i jablka a různé ovoce. Ze zeleniny, z plodu je úžasná červená řetkev. Ta červená řetkev vlastně podporuje krvetvorbu
má silné protirakovinové účinky, čehož využívá Borojsova léčivá kura, kde se užívá šťáva z této červené řepy. Jinak ta řepa je výborná jako potravina. Já ji mám nejraději, někdo má rád pečenou nebo vařenou. Já mám si nejlépe pochutná, když tady ta čerstvá řepa se nastrouhá v kombinaci s česnekem a v kombinaci s čerstvou bazálkou ve formě pomazánky. Tak je to takové tonizující elixír, kde jsou všechny vitaminy. Je tam Bčko, beta-karotén, křemík, hořčík. Je to vlastně jedna z nejzdravějších zelenin. Nicméně její chuti brání, že ta chuť je taková mdlá. A teďka je čas sklizně. Ještě máš pro nás něco přichystaného? To je úžasný třeba, co se ještě sklízí, tak je vynikající černá řetkev. Ta černá řetkev vlastně pomáhá na kašel, na nachlazení, když uděláme sirup, že vlastně ukážu na té řepě, když se tady uřízne ten vrchol a prosype se to cukrem a potom se to bere, ten cukr rozpustí tu šťávu a užívá se po lžičkách na nachlazení, na podporu imunity. Jinak černá řetkev nastrouhaná v červeném víně pomáhá na žlučníkové kameny, kdy se to popíjí, ne po litrech, ale po deckách. A potom z dalších ještě kořenové zelenin, co je vynikající, tak je mrkev obecná. Ta mrkev pomáhá zlepšovat zrak, potom pomáhá proti střevním parazitům a je to vynikající chutná zelenina. Děkujeme. Září je čas sklizně, takže myslím, že máme co sklízet. Moc děkujeme za ukázku bylin a plodů, které můžeme sklízet v září a budeme se na tebe těšit zase příště. Já děkuji a přeji všem, ať vás provází léčivá síla naší úžasné přírody. Děkuji.